Hezký den, vítám vás u dalšího z vydání pořadu Na slovíčko. Dnešním tématem je osobní asistence a my jsme za jedním z hostů pořadu vyjeli do terénu. Nejprve přivítám vedoucí osobní asistence z novoměstského Portima Marii Šajbovou. Hezký den. Dobrý den. A klienta osobní asistence pana Martina Sobotku. Hezký den i vám. Dobrý den. Pojďme si říct, pane Sobotko, jak jste se vlastně k osobní asistenci dostal? Jak dlouho tuhle službu využíváte? No, využívám ji, to vám řeknu úplně přesně. Od 1. srpna 2002 a dostal jsem se k ní tak, že jsem vlastně získal bezbariérový byt tady ve Žďáře, to bylo už v roce 99, ale nemohl jsem ho sám obývat, takže jsem scháněl, kdo by mi s tím pomohl. Samozřejmě jsem ho mezi tím ještě musel trošku upravit k obrazu svému, jako upravit koupelnu, zvedák, sehnat do koupelny a tak dále. A povedlo se mi nakontaktovat tady právě na paní Šajbovou do Nového Města. Tam jsem se dozvěděl, že vlastně sdružení Nové Město na Moravě, které ona založila, už má nějaké zkušenosti s osobní asistencí, když v té době vlastně nebyla osobní asistence oficiálně vůbec. To jsem se chtěla zeptat, jak to vlastně v té době s osobní asistencí bylo? Byla to služba, která neexistovala prakticky? Ona neexistovala prakticky, a takže se to dělalo takovým trošku, bych řekl, až partizánským způsobem, že se prostě scháněli, pokud si dobře pamatuju, to vám jistě upřesní paní Šajbová, třeba asistentky přes úřad práce, kdy úřad práce přispíval na zaměstnání nezaměstnaných a tak podobně. Jako jo. A takže vlastně během zhruba 3 let, takhle dlouho nám to trvalo, než jsme tu službu, nebo tedy paní Šajbová primárně, než tu službu zprovoznila. A právě od toho roku 2002 jsem se sem nastěhoval a začalo to tedy fungovat. Ty začátky byly poměrně dost komplikované, to je pravda, ale jsme tady už 15 let, takže se to v podstatě stále nám daří udržet. Se k tomu ještě vrátíme, k samotnému průběhu té osobní asistence. Pojďme si říct, co vlastně trvalo ty 3 roky, co všechno jste museli udělat, abyste panu Sobotkovi, který předpokládám byl tedy tím spouštěcím momentem, proč jste začali s osobní asistencí, abyste mu tu službu mohli poskytnout a umožnit mu zůstat doma. No, on mi volal poprvé, pan magistr Sobotka, mám den v roce 99. A já se prakticky celý život jsem se pohybovala v sociální sféře. Od 23 let jsem pracovala jako sociální pracovník v léčebně na Buchtově kopci, u léčebně dlouhodobě nemocných a plicní léčebně. A po revoluci v roce 2003 jsem se stala vedoucí odboru sociálních věcí na městském úřadě v Novém Městě na Moravě. A já celou tu dobu prakticky, co jsem působila na tom Buchtově kopci, tak jsem se pohybovala v takzvané Společnosti sociálních pracovníků České republiky, kde jsem po roce 89 stala místopředsedkyní té společnosti. Takže jsem měla poměrně takový široký přehled o sociálním nadšení tehdy po revoluci. A zajímala jsem se o celé spektrum sociálních služeb. A setkala jsem se v 90. letech s inženýrkou Janou Hrdou, která bohužel už zemřela a která žila v Praze, ale která byla vlastně takovou zakladatelkou a takovým prvním počátkem osobní asistence v České republice, protože ona tyhle ty zkušenosti získala někde v zahraničí a sama byla kvadruplegik, byla postižena prakticky zcela, byla imobilní po autohavárii a díky osobní asistence vychovala svoje 2 děti, protože zůstala sama s těmi dětmi a nemusela ty děti skončit v dětském domově nebo v kojeneckém ústavu. A vy jste v tom roce 99? To bylo v 90, tak v těch 90. letech. A v roce 1993 jsem se tedy stala tou vedoucí odboru. A viděla jsem řadu problémů, který vlastně obyvatelé mají.
tehdy vyplácely sociální dávky městské úřady, takže jsme chodili na sociální šetření, na kontroly využívání těch sociálních dávek. A zjistila jsem, že řada lidí má problémy s tím, že neumí prostě vést domácnost, neumí se starat o děti. Přišla jsem do rodiny, kde třeba byl vypnutý proud elektrický, protože lidi neplatili elektriku, dítě tam psal při svíčce, domácí úkoly. A tyhle ty sociální problémy se mě velmi dotýkaly a vyzkoušela jsem si potom s některými těmi klientkami tehdy toho sociálního odboru, že se s nimi dá pracovat i jiným způsobem, některé věci naučit. Naučit je vařit, naučit je hospodařit s finančními prostředky, ale ti sociální pracovníci na tom úřadě na tom vlastně neměli vůbec žádný čas. A tak jsem si pohrávala s myšlenkou založit nějakou neziskovku, protože v tu dobu po revoluci vlastně v těch 90. letech bylo takové nadšení. Vzniklo třeba v Novém Městě ten denní stacionář Zdislava a v Novém Městě se uvažovalo o stavbě pečovatelského domu. A takže jsem si říkala, že ta neziskovka by se věnovala právě řadě problémů obyčejných lidí, ať už to je na poli poradenství, nebo pomoci s výchovou dětí, s hospodařením, s finančními prostředky, s vedením domácnosti a podobně. Takže jsme ještě s kolegyní Hanou Janou, Mášou Krupicovou a tehdy pracovníkem technickým panem Merkosem založili občanské sdružení, kde jsem působila zpočátku jako předsedkyně. Našli jsme prvního dobrovolníka a ten první dobrovolník vlastně začal psát projekty, začal zhánět finanční dotaci. Takže my jsme ostatní byli taky dobrovolníci, protože jsme jenom byli schopni poradit a ukázat směr té neziskovky, jak by ta neziskovka měla pracovat. Tohle to byl zrod dnešního Porty. Ano. A vlastně ta osobní asistence, tu jsme měli u jednoho obyvatele v pečovatelském domě a potom u jedné svobodné maminky, které se narodila holčička a která by prakticky bez té osobní asistence zřejmě musela skončit v kojeneckém ústavu. Takže to byl počátek osobní asistence. Bylo to o zhánění finančních prostředků, bylo to o psání projektů a vedle té osobní asistence vlastně začala potom takový nízkoprah, komunikace s dětmi, občanské poradenství a vlastně se to sdružení začalo rozvíjet. Přijal se první pracovník, druhý pracovník a vznikla vlastně organizace na základě potřeby uživatelů. Ne na tom, že by se někdo ustanovil a hledal uživatele. To tady vidíme i u příkladu vlastně pana Sobotky. Mi volal pan magistr Sobotka a my jsme začali zhánět finanční prostředky, psát projekty. To jsem nedělala samozřejmě já. Já jsem potom přišla zase vzhledem k mému zaměstnání. Jsem už potom působila jako místopředsedkyně sdružení. Mělo sdružení samostatné vedení a potom se nám podařilo zajistit finanční prostředky, jsme spustili osobní asistenci. Mm-hmm. A pojďme si říct k tomu financování, můžete to okomentovat klidně vy, pane Sobotko, jakým způsobem je tahle ta služba financovaná, jestli to je, ty náklady jdou za vámi, nebo jakým způsobem tak to funguje? Tak část nákladů jde za mnou, samozřejmě ta menší, jednak tam dá jednak můj příspěvek na péči, slouží k financování. Dále, pokud se mi povede sehnat nějaký příspěvek, například mám jako sponzorský dar, řekněme, od Asociace pro poskytování osobní asistence, to je právě organizace, kterou založila kdysi paní inženýrka Hrdá. Takže ti schání peníze od různých sponzorů a jsou schopni přispívat na takovéto projekty. No a dále to hlavní, to by mohla zase paní Šajbová, to je právě toho vlastně na základě projektů, který tedy zpracovává Portimo. A
Tam tedy to jsou finanční prostředky v podstatě od Ministerstva práce a sociálních věcí, které tedy jdou to potom na kraj, že paní Šajbová, a tedy potom vlastně přes kraj jsou rozdělovány. A dále tam je ještě, myslím, příspěvek od města Žďár nad Sázavou. Mm-hmm. Další, jako. Tak je to takové více zdrojové financování. Ano, to musí být více zdrojové, to by se jinak neufinancovalo. A pojďme, paní Šejbová, protože už trošku nás tlačí čas, tak pojďme to vzít trošku stručněji. Jakým způsobem fungují ti osobní asistenti? Je to pro ně práce na plný úvazek, nebo to je na bázi nějakého dobrovolnictví, nebo to je kombinace třeba více tady těch možností? Já bych jenom ještě tady doplnila kolem toho financování vlastně až do roku 2007. To bylo velmi složité získat ty finanční prostředky, protože to nebylo ještě v zákoně. Až po roce 2007, kdy vstoupil v platnost zákon o sociálních službách, se stal oficiální službou osobní asistence, takže tam jsou potom ty příspěvky toho státu a velmi pozitivní vztah a podporu máme ze sociálního odboru města Žďáru, který předkládá žádost na radu a potom následně zastupitelstvo, takže ti se na tom financování osobní asistence také podílejí. Jinak tady pracují, to je různý, podle toho u koho, protože ta osobní asistence je ryze individuální, takže někde pracují osobní asistenti na část úvazku, tady pracují na plný úvazek a jsou vybráni na základě výběrového řízení. Větší města jsou na tom trošku lépe, protože tam třeba studenti vysokých škol někdy pracují jako dobrovolníci, někdy pracují jako mají nějaký vedlejší pracovní poměr nebo vedle studia ještě pracují. Ale a může si do toho třeba, omlouvám se, že vám do toho skáču, může si do toho ten klient mluvit, kdo tady za ním bude chodit? Můžete se k tomu vyjádřit i vy, pane Sobotko? Ono totiž záleží na tom, vybere vždycky člověka, aby si vzájemně sedli i lidsky. Takže my děláme vždycky první kolo výběru, kdy vybereme z určitého počtu třeba 3-4 osobní asistenty a potom se s nimi pan Sobotka sejde. Oni se tady podívají na tu práci, eventuálně si ji mohou vyzkoušet a podle toho se potom pan Sobotka rozhodne. A vy takže potom máte poslední slovo. Tak nějak, no v podstatě, ale ty, co jsou vybraní, jsou vesměs vybraní dobře, takže tam už opravdu to jsou takové jako drobnosti, jako, co se, jako jestli si sedneme. Jako, tady prostě musí být trošku ta chemie, protože pokud se vám někdo pohybuje dennodenně vlastně v domácnosti, tak to nemůže být až tak úplně čistě na profesionální bázi. Tam prostě musí být nějaké sympatie, jinak by to nefungovalo. K tomu se dostaneme v druhé polovině slovíčka, kdy se nám tady z poloviny obmění hosté. Já v tuhle chvíli děkuji paní Marii Šajbové, vedoucí osobní asistence z Novoměstského Portima. A pro tuhle chvíli se na chvilku rozloučím i s panem Martinem Sobotkou. Děkuji. Máme tady druhou část pořadu na slovíčku. Ve studiu máme pořád ještě pana Martina Sobotku, který osobní asistenci využívá, a jeho osobní asistentku paní Alenu Holasovou. Dobrý den. Hezký den, vítám vás tady u nás v mobilním studiu. Pojďme si říct, jak dlouho se vy dva spolu potkáváte. No tak my se spolu potkáváme zhruba asi už 11. rokem. Vlastně s menší přestávkou, kdy jsem na mateřské dovolené 2 roky, ale jinak asi těch 11 let se spolu potkáváme. Co vás k té práci přivedlo? No, já jsem byla v té době nezaměstnaná, tak jsem vlastně v té době oslovila paní Šajbovou, kde jsem původně chtěla pracovat jakoby na pečovatelském domě jako pečovatelka. A zrovna tady se hledala asistentka, tak mi jsem poslala. A vy pracujete jenom pro pana Sobotku, anebo třeba se staráte o víc klientů? Jak to funguje? Momentálně pracuji jenom pro pana Sobotku. Uh-huh. A pro vás je paní Holasová taky jediná asistentka, nebo se vám tady střídá více lidí, nebo už třeba v minulosti vystřídalo? Tak jediná není, protože já mám té osobní asistence poměrně dost a to prostě jedna asistentka by nezastala. Takže se jich střídá víc a za ty roky, za těch vlastně 15 let, těch asistentek bylo tolik, že
to bych vážně nespočítal. A jsou to vždycky ženy, nebo to bývají i muži? Ze začátku byli i nějací muži, ale v posledních letech už jsou to jenom ženy, protože se v podstatě ukázalo, že ty ženy jsou na to přece jenom lepší a nakonec toho dělali vždycky víc než ty muži, takže jsme zůstali u těch žen. Já se vás nechci nějak dotknout, pane Sobotko, ale jestli vám to nevadí, můžeme si říct, co vlastně máte za postižení, do jaké míry potřebujete vlastně tu osobní asistenci, co všechno pro vás asistentky dělají? Ano, já mám spinální svalovou atrofii, takže v podstatě jsem víceméně nepohyblivý dnes už, že to je od dětství nemoc, postupně se zhoršující stav. Takže asistentky pro mě musí vlastně dělat, když to tak řeknu zjednodušeně, skoro všechno. To znamená oblékání, stávání, z postele ukládání do postele, osobní hygiena. Já prostě z toho vozíku nevstanu, já si na něj nesednu, já se ani sám nenajím. Jo? Takže si představte, že jste naprosto ochrnutá skoro, až na nepatrné drobné pohyby a tím pádem všechno za vás musí někdo udělat. Mm-hmm. Pojďme si říct z vašeho pohledu, jaké to je, když vlastně vy tomu člověku chtě nechtě musíte vstoupit do domácnosti, do soukromí i do intimní sféry. Jakým způsobem se s ním člověk vyrovnává nebo jak to zvládáte? No tak ze začátku jsem měla obavy, když jsem sem nastoupila, protože to pro mě byla nová záležitost. Šla jsem s tím, že mi bylo řečeno, že si prostě mám představit, že když ráno stanu a nemůžu prostě se postavit z postele, co vlastně pro toho klienta vlastně musím udělat. Jo. Takže já si myslím, že jsem se začlenila docela jakoby rychle, jo, jelikož asi, možná asi jako žena mám takový ty pečovatelské sklony, takže si myslím, že pro mě to nebyl problém. Mm-hmm. A jaké pro vás to je, jestli si to máme, člověku se to jako zdravému představuje asi těžko, nebo nemáme tu zkušenost, jestli ten vztah osobní asistentka, klient funguje na bázi toho, že oni jsou jenom vaší prodlouženou rukou, když to tak řeknu, a plní vaše přání a to, co si řeknete, anebo to funguje na nějaké bázi, jako když prostě spolu dva bydlí, nějakým způsobem kooperují a domlouváte se jako na věce? Jasně. Já můžu mluvit jenom za sebe, protože vím, že tohle je hodně individuální záležitost a samozřejmě znám i jiné, když řeknu klienty, a každý si to jako řeší trošku jinak. A v mém případě je to tak, že já v podstatě mám s asistentkami kamarádský vztah a beru to tak, že oni tady se mnou částečně bydlí, když to tak přeženu, protože zkrátka sem chodí a tady musí nějakým způsobem fungovat a ta moje domácnost je do značné míry i jejich domácnost, protože já jsem jenom, jak se řekne, hloupý muž a mně sem chodí šikovné ženy, takže já jsem se spoustu věcí od nich naučil, co se týká domácnosti, takže když mi něco poradí tady třeba Alena, tak třeba chvíli vrčím, ale potom uznám, že to tak je správně a kolikrát tady něco předěláme prostě po jejím nebo po nějaké jiné asistentky. Takže já to beru jako takovou kooperaci vzájemnou. No. A my zase učíme od Martina, že se vařit. Jo, on zase vybírá výborné recepty, my to tady vyzkoušíme a pak to i doma. Takže vy vaříte jídla taková, jaká si přeje Martin, v podstatě mu fungujete jako prodloužená ruka, není to tak, že vy řeknete, dneska bude svíčková. Jako někdy chce poradit, ale většinou si to spíš jakoby... Když nevím co, tak se ptám, nebo pak hledáme na internetu v receptech. No, takže jsme se fakt naučili i výborně vařit. A vy jste mluvil o tom, že fungujete spíš na přátelské bázi. Vidím, že si tykáte, asi by to ani moc jinak nešlo. Jsou někdy i třeba nějaké konfliktní situace, člověk nevstane vždycky úplně třeba s dobrou náladou v běžném životě. Tak jak tohle to funguje? Tak nálada vždycky není dobrá, to samozřejmě nejsme dokonalí nikdo, ale jako, že bychom se vysloveně pohádali nebo
to si snad ani moc nevybavuju za ty roky, ani s jinými asistentkami, tak maximálně se nemluví, nebo se něco, jako nemůžu říct, že by se nějaké spory velké řešily. To zase, ty asistentky jsou vesměs natolik kvalitní a dobře vybrané, že a pokud se za ty roky stalo někdy, že se sáhlo vedle, nebo nebyl prostě kdo jiný, a tak to zkrátka nebylo ideální, tak tady zase až tak dlouho nebyl, když to řeknu takhle. Protože i ta asistentka se musí cítit dobře v té práci. Pokud se necítí dobře, tak to nemůže fungovat. Takže to je vzájemné. Uhum. A pojďme si říct, co vám tu práci třeba usnadňuje. Mluvili jsme o tom, že máte bezbariérový byt tady vlastně u vás doma, kde my dneska natáčíme. Zřejmě třeba na pomoc s hygienou a na podobné věci, jestli máte třeba nějaké zvedáky nebo prostě jaké pomůcky máte k té práci? No tak v koupelně máme zabudovaný vlastně zvedák, kde se vlastně klient vlastně posouváme na koupel, na záchod. Tady vlastně máme mobilní zvedák, kde se vlastně klient přesouvá z vozíku na lůžko. A jakým způsobem to funguje, třeba jestli chodíte někam i ven nebo do společnosti a podobně, nebo se vlastně ten váš pracovní nebo přátelsko-pracovní vztah odehrává tady v rámci toho bytu? No tak ven samozřejmě taky chodíme, že občas na nákup, občas po úřadek, a nebo třeba jen tak, ale většinou to má nějaký účel. A v tom případě samozřejmě, že asistentka asistuje. Jdeme spolu, že jo, a vyřizujeme taky. Takže ano, je to i mimo byt samozřejmě. Nám už je trošku chvíli čas k závěru. Pojďme to ukončit tím, co pro vás dva každého zvlášť a zároveň spolu znamená osobní asistence. Tak pro mě to znamená ta pomoc tomu klientovi a vlastně začlenit ho nebo přizpůsobit mu trošku jakoby ten život, vlastně aby žil kvalitní život, jako pro mě ta pomoc. A pro vás, pane Svobodko? No tak pro mě je to celkem jednoznačné, protože pokud bych tu osobní asistenci neměl, tak bych vlastně nemohl žít samostatně. Aspoň v rámci těch možností, které jsou k dispozici. Takže osobní asistence má pro mě naprosto zásadní význam. Děkujeme, tímhletím shrnutím skončíme. Já děkuji osobní asistentce Aleně Holasové a Martinu Svobodkovi, který využívá služeb osobní asistence a pozval nás dneska k sobě domů, bychom mohli natočit tohle slovíčko. Děkuji vám a někdy třeba příště. Na viděnou. A vám divákům děkuji za pozornost a přeji vám hezké dny.